Zdravím. Jak asi víte, s Hestrangem se známe už od roku 2018. No, a tak jsme si řekli, že už by to konečně chtělo nějaký sraz. No, a po 3 hodinách cesty vlakem jsem konečně dorazil do Hradce Králové. A samozřejmě první věc, kam jsme se Strangem šli, bylo KFCčko. Tak jo. Počkej. Tak, Strangu, jaké jsou tvoje pocity zatím? Chutná to dobře, musím říct jako. Jo, chutná to dobře? Takový měkký, takový, ten strips tam chutná jako strips, je to dobrý. Nice, dobře, tak jo. Jdeš ulovit holouba? Jo, jdu. Mě tam pak hodíš tu červenou hlavu. Čo? Tak jdeš ulovit holouba. Estringu. No úplně. On je kámoš. On vidí velkého youtubera, Estringu. Holuby jsou super. Přesně tak. Na stranku, koukej, to je metro. To je metro, jdem do metra, teďka. Jo, jo. Nevím, jak se to bude jít, to nevadí. Tak jo. To je docela čisté, ne? To je kafe, bych řekl, ta voda. To je kafe. To je kafe? Vykoupeš se tam? Ne. Třeba to bude i teplý jak kafe. A protože jsme měli velký hlad, tak jsme šli znova do KFCčka. Prosím, neberte si z nás příklad. Tak co je Strangu, chutnalo ti to? Bylo to výborný. Jo, bylo to výborný. Jo, jak si kolik toho snědl? To tak to nic, ještě. Koukej, on leží. Má teď si k němu lehnout. Ne, já nechci. Ale Strangu, nechceš tam jít ty? Ne. Proč ne? Protože se bojím, že to je nějaký úchyl. Aha, tak jo. Strangu, nechceš nás uvést do situace? Chceš udělat bile? Jdu si koupit croissanta a mám jenom 1000. To je dobrý, ne? Jo, takže si koupím croissanta asi za 10 korun za 1000 korun. Jo? A řeknu, to je dobrý. Ne, to neřeknu, to opravdu neřeknu, ne. A tak jsme šli s Hestrangem a ještě jedním Hestrangovým kamarádem do Billy. Musím říct, že když Hestrang vytáhl tu 1000, tak ten pohled prodavačky stál opravdu za to. Dobrý den. No, nemám. Tak si vám vrně 20, on potřebuje rozměnit, tak jestli si vám dáme 20 a nechcete následně na 20, to je to. Jo. Děkujeme. Jo, děkuju. Strangu, řekneš nám nějaké tvé pocity o croissantu, který si platil 1000. Není croissant, to je nějaká kaštička. Platil jsem to 1000, paní nemohla uvěřit. Jo. Vypadá to pěkně upečené. Jaké jsou vaše pocity, pane? Nezrobím. To dobrý. No a když jsme se tak pěkně zachecali o tom, jak to Hestrangovi chutná, zjistil jsem, že mi asi za 3 minuty jede vlak. To je dobře. Čus, ich zasraz. No a moje cesta zpátky vypadala takhle. Vím, že toto video bylo celkem krátké, ale když jsme tam se Strangem byli, tak jsme si tak skvěle pokecali, že jsem skoro zapomněl dělat záběry. Ale pokud se vám video líbilo, tak určitě můžete dát like a v budoucnu se Strangem klidně uděláme další IRL content. Já vám strašně moc děkuji, že jste se dívali a čus!